Co jste pil všechno? Pilo se mělo. Kolik? Tři. Nebo kolik? A to je 1,78 promile. Fakt jo. To nebude asi ze třech pět. Dobrá, takže poslouchejte. Máte 1,78 promile, proto se vám za 5 minut provedu druhou dechovou zkoušku. Mm-hmm. Jo? Ta druhá dechová zkouška proběhne úplně stejně. Teď si vemte na ústek, ten si vylomte, vylomit k sobě. A kolegovi začněte diktovat vaše nacionále, jméno, příjmení, datum narození. K tomu vozidlu se přišel jak? No, už máme 3 roky. 3 roky ho máte, jo? Mm-hmm. Na koho je napsaný to vozidlo? Na moji družku. Řidičský průkaz vlastníte? Ne. Nevlastníte vůbec nebo máte zákaz? Nemám. Nikdy jste neměl? Mm-hmm. To vozidlo jste teda, to jste si vzal u paní nebo u družky, nebo jak to no, mám chápat? No prostě mám doma klíče. Máte doma klíče, jo? No. Paní o tom nevěděla. No. Nevěděla o tom, že jste se kam půjčil, jo? Pokud vidím dobře, tak byste měl mít zákaz řízení do roku 2021. No, myslím, že jo. To bylo soudem nebo magistrátem? Soudem máte zákaz, jo? Za co? Za to, že jste, že jste řídil bez řidičského oprávnění, jo? To bylo? Jo. 1,85. To stoupá, jo, pořád.